jdeme tam ty, co hráli, tak si uděláme výklus, jenom lehonkej, protažení, stretching, jo, a bez baga, bez ničeho. Takže a tam týku se standou hned, ať skončíme prakticky přibližně stejně. Takže můžeme jít, jdeme. No já, ty vole, to není hodně. Kotišan. To zná všechny. A podzemní nebo to podzemní. Balónem, nestůj. Jo, dej! Nevadí. Nevadí. Pojď, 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 p